Ahoj, dneska jsme si pozvali na povídání z povídání Milana, a.k.a. Felixe Schulze, který má pod palcem Contribute a v něm 152 balíčků, nejen on sám, a s dalšíma 26 pomocníkama. A my se ho tak nějak jako zeptáme se Srigim. Ahoj Srigi, ahoj Milane. Ahoj. Co ahoj. Vlastně novýho se tam za posledních půl roku, myslím si, že jsme si dlouho nepovídali, zase objevilo, co se chystá a na co se můžeme těšit. Myslím si, že Milana není třeba představovat, ale i tak pro takový ten záznam, kdyby tomu přišel nováček a neznal tě, Milane, představ se nám a pověz nám, co jste si připravili do Contribute na následující podzim. Tak já zdravím taky všechny ještě jednou. Já jsem teda Milan, a.k.a. Felix, a rád dělám balíčky do PHP, zejména do Nete. Pracuji ve sledování TV a kdyby někdo chtěl televizi, tak nám prosím napište, my mu ji pošleme. Asi to bude starší model, ale i tak dobrý. Jinak, co v Contribute? No, já jsem, jak jsi říkal, že jich je 152, tak já jsem to jenom rychle ověřil tady na GitHubu a zjistil jsem, že jich vlastně 195 už. Protože na webu se nezobrazují všechny ty archivované a ty private repozitáře a tak, které jsou teprve připravované. Takže za chvilku už jich bude 200. To se ani nezdá. To je hodně velká porcia. To si myslím, že můžeme udělat nějaký koláč potom. To bychom měli, možná i dort bychom mohli udělat. No jinak, co se udělalo, nebo co se chystá v Contribute, tam se hodně pracovalo na těch věcech, které už tam byly, a zejména na doktríně. Tam se dělalo hodně upgrade na ty novější verze, protože oni to docela, ten tým, co stojí za doktrínou, to docela přepisuje a hodně těch věcí se jako odmazává a hodně věcí je deprecated. A hodně věcí už v doktríně není a je potřeba řešit jinak, třeba cache. To už tam téměř není a je potřeba stáhnout prostě nějaký balíček, který implementuje ten PSR standard nějaký, teď nevím, který podle toho na tu cache a spoustu takových věcí, takže tam to nám přidělalo hodně práce, takže to jsem hodně připravoval, upravoval a ta doktrína vlastně dneska už má jako hodně těch věcí je kolem té doktríny. Tady, když si jako vezmeme, tak 22 repozitářů si tak nějak jako šáhlo na doktrínu nebo souvisí přímo s doktrínou. A víš, prostě ten Dybal nebo Orml a tak. A věci, které já bych se rád snažil držet tu doktrínu dost, jako tu naši integraci dost čistou, aby právě nepřinášela nic navíc, aby se lidi nezvykali, že funguje nějak jinak oproti té standardní. Ale na druhou stranu některé věci, které se prostě furt opakujou, tak už jsem začal vyčleněvat do nějakého doktrín extra, a kde je to pak na každém, jestli to použije nebo ne. No. Já pokračuju. Existuje prostím tě něco jako, nevím, kdy si na nete byla napísaná stránka, kde byly všetky komity zosumarizované, člověk si to mohl čítat alebo dát do RSS čítačky, alebo možno nějaké články se nepíšu. Je něco také, alebo člověk prostě musí přijít na GitHub a sledovat tam ty grafíky. Proklikávat všech 200 repozitářů. Jo, to jsem vlastně myslel. A pro Nete to existuje, ale pro Contribute jsem to přiznám nedělal. My jsme se o tom bavili s klukem, co tady to vyvíjí, ale prostě ještě jsme to řekně nedotáhli. Jako nikdo to vyloženě nechce, takže když to nikdo nechce, tak já to nepotřebuju, tím pádem zase. Je to vyřešený. To ale Nete to má, já taky to používám, abych jako sledoval, jak si to stojí, abych právě nemusel proklikávat všechny ty repozitáře. A teď zrovna nedávno se tam právě něco měnilo, tak jsem pečlivě sledoval, co tam David dělá. Tak, no a třeba jako diváci vyvadí.
Já se zeptám jako do toho extra, co jsi tam třeba jako dal zajímavý věci, protože já vím, že já teda doktrinu nepoužívám, mě vyhovuje Nextras Orm, ale vím, že když byla první integrace doktriny do Nete, za kterou stál hodně Filip Procházka, tak tam bylo mnoho magie, že spoustu věcí to dělalo jakoby by default samo a pak jako bylo trošku těžký od toho odcházet, když přestal jako ten vývoj on podporovat a vlastně převzali ho kluci tenkrát z pecky a ty si vlastně do toho šel trošku jinak, že vlastně bez magie, všechno v konfiguraci, ale vlastně všechno si tam můžeš jako donastavit taky, ale musíš vědět, co děláš. Tak vlastně předpokládám, že tenhle ten přístup je vlastně v tom balíčku extra, že tam jsou takový ty a teď by mě zajímalo třeba co. Přesně tak. Ty repozitáře dělají jen tu konfiguraci, jen to spojení s NetDI, s Tracy a s těma dalšíma věcmi. A ten balíček Doctrine Extra dělá jen to, že přidává právě ty věci, které třeba právě byly v té kdyby Doctrine, jako jsou ty query objekty a tak různě takové věci, které se prostě často opakujou a já je třeba na projektech furt píšu dokola, tak jsem si je sem dal, abych prostě už nestrácel čas psaním, jako je nějaký fieldy typu, že byl sloupeček, teda, že byla entita vytvořena a že byla smazaná a takové prostě věci, které se mi opakují na těch projektech, ale nejdůležitější jsou vlastně ty query objekty, které tady jsou taková příprava. Jo, to je vlastně podobné, jako to funguje kdyby doktríně, ale s tím, že si to člověk právě musí dát special balíček, speciálně nastavit. A je to zatím takový jako kick-off toho projektu, já to úplně nějak jako zásadně neudržuju, nebo nepíšu k tomu nějakou obří dokumentaci, protože se soustředím na tu aktualizaci těch primárních, ale jsem tam občas, když něco jako tam přidám, tak to tam jako utrousím a doplním. Takže kdyby se to někomu hodilo, tak to může vyzkoušet. Jo? A postupně to bude, čím víc věcí tam bude, tím víc dokumentace, pochopitelně. A napadlo mě, zkoušíš nebo experimentoval jsi s ChatGPT nebo nějakým jiným LLM pro generování dokumentací, že vlastně jako to na tohle to mi to přijde jako celkem jako zajímavý, že si s tím zkoušíme hrát jako napsání vlastně technických jako nějakých pseudočlánků do dokumentace. Přiznám se, neskoušel jsem, a kdyby to fungovalo, tak jsem pro to vyzkoušet. Dobrá. Těším se na Warcamp, kde myslím, že tohle téma jako to úplně po roce bude velice jako intenzivní, protože za ten rok vlastně, kdy modely neexistovaly, tak jsou de facto jako všude, tak se těším na tohle setkání. Tak tohle berte i jako takovou nabídku k výletu do přírody a na Warcamp na setkání vývojářů. A my pokračujeme dál v dalším Contribute balíčku. Tak, jenom pro připomenutí, kdyby někdo neznal, tak téměř na všechny ty důležité věci jsou vytvoření nějakých skeletony, to znamená pochopitelně i na doktrínu, tady nějaký failujou. Tady v repozitáři Playground, kde dřív byly všechny ty věci na jednom místě a byly tam i různý nesourodý prostě ukázky, tak je takový soupis skeletonu, takže když někdo chce otestovat nějakou funkcionalitu, třeba právě tu doktrínu, tak ta má tady svoje dva přímo skeletony, kde jsou různé konfigurace, mělo by to všechno fungovat. Teď to teda failuje, musíme se podívat proč a pak někdy opravit. Ha! Tak jen batch failuje. To jsem si oddych. Tak to, jo, zavádějící teda tady. Ale nicméně všechny ty věci by měly být právě tady pokrytý a je tam vždycky jako nějaký nějaká demonstrace toho, jak já to používám nebo jak chci vůbec to jde používat a tak. Zároveň pro mě to slouží jako super referenční projekt na to, když já dělám nějaký úpravy, tak nemusím si jít rozbít aplikaci do produkce, ale můžu si jít rozbít ten skeleton. Takže win-win pro mě. No, když se dívám, co tady jako z dalšího na seznamu mám, tak jedna z těch velkých věcí je Messenger. To je komponenta ze Symfony a má taky svůj skeleton. Nicméně Messenger je jako velká věc, která vlastně přináší to, že vy dokážete ve své aplikaci vytvářet takzvaně asynchronní
tásky nebo asynchronní zprávy, které se zpracovávají prostě v nějakém workeru na pozadí, takže když máte nějaký prostě heavy operace, tak jste schopný je přes ten Messenger takhle delegovat. A ta krásná věc na tom Messengeru je ta, pardon, že vy už neřešíte, jestli to je RabbitMQ nebo Redis nebo cokoliv jiného. On vás od toho celého jako odstínuje, takže vy vlastně nakonfigurujete Messenger a neřešíte, co je prostě na tom pozadí. Doporučuji určitě prostudovat tu dokumentaci u Symfony, takže je jako obří a ten balíček fakt není jako jednoduchý, nicméně ta už má dokumentaci větší. A tady je prostě demonstrovaný, co všechno, kde, jak se zapisuje. Možná na první pohled to je jako obří, že se v tom někdo ztratí, ale ve skutečnosti je to fakt jednoduchá věc, která, když se dobře jako uchopí a když se kouknete do toho skeletonu, tak jako vyřeší spoustu věcí. A tu třeba hodně používáme ve sledování a chceme víc a víc a víc. Takže tady ten balíček dostává docela péči, protože těch funkcionalit, co ten Messenger umí, například to, že nejenom to, že já nakonfiguruju, že to je teda asynchronní, ale on umí třeba to, že když ta zpráva při zpracování selže, tak on se udělá třeba retry. Když ta zpráva selže několikrát, tak to pak spadne do nějaké failing queue, kterou musím třeba manuálně nebo zase automaticky zpracovat. Je spoustu takových věcí, jako umí, a je potřeba to nakonfigurovat, pochopitelně. Takže tam třeba hodně pomáhal Honza Mikeš, který dost těch věcí teďka naimplementoval, takže díky Honzo, zdravím. A díky tomu právě už je skoro jako feature complete. Jo. Chybí tam nějaký věci ještě, ale téměř jako všechno, co jsem si do začátku přál, tak už tam je. A mám pocit, že vlastně mně se na tom líbilo to, že tam je i taková zjednodušená implementace, že nemusíš používat přímo RabbitMQ, když to používáš na nějakém menším jako projektu hostingu a můžeš to dát třeba do databáze a je tam vlastně kolem toho nějaký mechanismus, který se o to potom postará. A je vlastně na to jedno rozhraní, vlastně jeden interface, takže vlastně tobě je úplně jedno, když ten potom projekt vyroste, tak de facto nahradíš tu MySQL TP za Rabbita nebo jinou prostě frontu a vlastně v kódu nemusíš plus minus nic moc měnit, jenom tam vlastně přenastavit víš tu konfiguraci na ten jiný zpracovávací mechanismus, jestli se nepletu. Přesně tak, přesně tak. To je to krásné na tom, že to můžeš přesně jako jednoduše změnit. Používáme na jednom projektu Postgres, kde právě využíváme ty fronty z Postgresu. Tam není potřeba, aby byl Rabbit nebo Redis nebo tak. My hodně využíváme Redis, teda se přiznám, takže ty streamy, protože Messenger je založený, ten adaptér do Redisu je založený na streamech u Redisu, funguje jako skvěle. Jo? A v doktríně, nebo takhle, všechny ty databáze pak mají implementaci přes doktrínu a tam nejlíp funguje Postgres, protože Postgres má publisher, subscriber a teď nevím, jestli MySQL to má nebo ne, ale Postgres tady to umí, takže on zase notifikuje prostě, když se to děje a je to super. Takže to by byl jako skeleton, teda to by byl Messenger a jeho skeleton, kde je právě... Můžeme ještě k tomuto otázku? Jasně. Prosím, ti dává tuto zmysel při Symfony Messenger nějaké ty asynchronné PHPčkové enginy jako AMP alebo... Svůlí PHP. Používá to takto někdo? S Messengerem? Mm. Tyjo, jako věřím, že by mohl, protože podle mě jakoby to nestojí na tom, jestli ten zatím je Symfony nebo cokoliv jiného. A protože že jo, tam u těch routerrunnerů a tady těch, ty dostáváš ten výkon tím, jak funguje celý prostě routerrunner, že jo, v goučku, aplikační server, prostě funguje trošku jinak než ten koncept s tím Apachem a Nginxem. A ten Messenger je jako na jiný typy těch tásků. Ten není na ty requesty, ale na ty asynchronní operace nebo alakrony a podobně. Takže myslím si, že ta kombinace jako může fungovat. Jo. Já se přiznám, já nepoužívám Swule ani tady ty extensiony. Pro mě to je velmi jako složitý to uchopit, protože to je kompilovaný, malá dokumentace a tak. Ale ten router se mi jako líbí, to je takový kompromis a možná se podaří právě i s klukama, co dělali původně v MOLu, tak oni udělali rozšíření
do Roadrunneru pronete a právě jednáme o tom, že by to se hodilo pod contribute, aby se to právě mohlo používat víc v nete. Takže by pak mohlo vzniknout nějaký zase skeleton, nějaký example projekt, jak si nakonfigurovat Roadrunner prostě do 5 minut a spustit ho a neřešit. Super. Tak co tam máš dál v košíku plného překvapení? Nějaký jahůdky, švestičky? Já jako další z věcí, kterou rád hrozně používám v poslední době, je Framework X, respektive to je... Původně Framework Twitter nebo nějaký? jo, Framework Twitter. Framework X je od tvůrců, co udělali React PHP a funguje, je to vlastně velmi jako lightweight verze jakýhokoliv prostě frameworku, který zpracovává nějaký HTTP requesty a je opravdu jako minimalistický. Řeší routování a zpracování prostě toho requestu. Celý je to postavený na tom React PHP a když vy chcete využít tu sílu React PHP, tak pustíte tu aplikaci vlastně přes ten React PHP, aby on vytvořil, aby se on publikoval na nějakém portu a fungoval prostě tak, jak funguje React PHP. Versus, když nechcete a bojíte se třeba do nějaké staré aplikace ten React PHP dostat, tak on funguje prostě standardně, klidně s Apachem, s Nginxem, úplně jako v pohodě. A vlastně jako vy hezky tím umožníte vyřešit nějaký apičkový kontrolery, třeba právě v kombinaci s nete. A to přesně já dělám, že já vlastně tady nějaká extension pro to a ona dělá to, že já můžu definovat nějaký endpointy, definovat nějaký kontrolery, definovat nějaký middlewary, blablabla. A celý to vlastně spustit přes ten React PHP anebo standardně a on mi vlastně řeší to routování, všechny ty věci, které vlastně do toho přináší. A já získám tu sílu NetDI, třeba i tracy a všech těch dalších věcí, co si jakoby zamanuznete a zároveň nemusím řešit to routování a mám ty PSRka, všechny ty PSR 7, PSR, teď nevím kolik, prostě ty další, které jsou a je to prostě všechno out of box, takže tady ta extensiona za mě spojuje to krásný z nete a to krásný z toho React PHP, respektive z toho Framework X a já se pak můžu soustředit jenom na psaní té business logiky. A funguje to fakt skvěle. Jak ve staré aplikaci, tak v novej, čistě napsané. A zatím jsem s tím jako neměl žádný problémy. Takže fakt jako super. Určitě doporučuji jako mrknout. Minimálně na tu dokumentaci toho Framework X, protože je taková pěkná napsaná v Tailwindu. Dokonce, mě tady citujou, to jsem si ani nevšiml. A fakt jako super. Hrozně pěkně se to používá, takže pokud někdo prostě bádá, a tápe, jak používat jakoby apíčka společně s nete, tak tady to je určitě cesta, jak to jde udělat. To je jedna z cest. Taková otázka laická z mýho pohledu. Kde je tam ta přidaná hodnota? Jako, protože já dělám jednoduchý jako restový apíčka, jak v nete, jako v tom jako klasickém jako konceptu, tak kdybys mi to dokázal jako během 2 vět, jako 3 vět prodat, kde je tam fakt ta přidaná hodnota, že si do Codebase jako přidáš další framework, de facto ještě asynchronní, jako to, kde tam je ta přidaná hodnota. No? Tak pokud řešíš rychlost, tak je to jedna z věcí, jak tady to pořešit, jak nabustit tu aplikaci, protože nemáš moc, jako, co můžeš udělat, naškálovat víc Apache workerů, nebo Nginxu, nebo tak, víš? Takže pokud chceš řešit tu rychlost té aplikace, tak React PHP je jedna z těch variant. Já jsem vlastně na PHP Live v Ostravě jsem mluvil o tom, tam jsem dělal přednášku o rychlosti v HTTP web serveru, nebo obecně HTTP v PHP. A tady je taková tabulka, kde jsou ty všechny řešení, které jsem testoval a ty vlastně jakoby, když chceš řešit fakt tu rychlost a to znamená mít co největší počet requestů odbavený třeba při největší náročnosti, čím víc návštěvníků na webu, tak tím chceš mít, aby to bylo rychlejší, pochopitelně, že aby se to nespomalovalo.
To asi snět mouchu, nebo nevím, co se děje. A to znamená, já jsem testoval různý právě řešení, protože i to ve sledování TV řešíme, jak to prostě ty APIčka by byly co nejrychlejší. A pokud zůstaneš u Nginxu a Apache, tak to není špatný, ale nevymáš než to, z toho prostě nějak jako extrém, když právě použiješ třeba ten Roadrunner nebo ty extensiony, pochopitelně, tak tam to je obecně, ty extensiony prostě dávají tomu ten největší boost. Na druhou stranu se velmi jako blbě používají za mě. Ale ten Roadrunner je vlastně téměř 0,5% změn ve tvé aplikaci, fakt jako velmi málo, a dostaneš prostě velký performance, prostě ten tuning. Jo? Tady třeba, když si vezmeš 100 konkurenčních requestů na 10 000 dotazů, tak Nginx mi to dal 20 000, Apache nějakých 14 a Roadrunner nějakých 30. Jo? To je prostě 10 000 víc, takže je to jako super. A ten React PHP je jako další věc, jak udělat ten boost toho svého projektu. Takže pokud řešíš rychlost, je tady to jedna z cest. To je jeden point, do 3 minut se nevejdu. A druhý point je ten, že když chceš dělat API v nete, tak já osobně prostě nemám rád ten presenter v tom. Jo, ten tam prostě má nějaký svůj lifecycle, těžko se tam zapojují nějaký middleware, to prostě nejde. A tím pádem je potřeba vyřešit to jako jinak, za mě. Jo? Když to nechci řešit, neřeš. Ale za mě je potřeba to vyřešit jinak, a proč už nepoužít něco, co už jako někdo vymyslel, než se s tím jako pitvat sám. Takže pokud chceš middleware, pokud chceš tady ty věci nějak řešit, tak si myslím, že tady to je jedna z cest, jak to udělat. Děkuju. Já jsem jenom přidal název přednášky, kterou dohledáte na YouTube, protože PHP Live z Ostravy 2023 už vydali ven public záznamy. Takže tvoje přednáška je teďka dohledatelná. Tak zkusím v YouTube nastavit, aby to bylo i proklikávatelný. Tak já moc děkuju za takovýhle jako představení, že pokud ti na rychlosti záleží a potřebuješ fakt škálovat, tak tohle je zajímavý jako přístup, jak vlastně si pomoci. Tak jo, tak z klobouku vytáhneme dalšího králíka a nebude to určitě žádný malý bobek, ale určitě nějaká další jako perlička. No, už se to jako krátí, ale já vlastně teďka přemýšlím, co by stálo za zmínku. Vedle těch věcí je tam jako spousta, ale některý jsou jako třeba v zárodku úplně a ještě nejsou tak připravený. Nicméně já jsem zkusil vykopnout takovej DDD skeleton, že? DDD, Domain Driven Development, to všichni omývají a tak. Já vlastně ani nevím, jestli ten skeleton splňuje všechny ty věci, co podle knížky a tak, ale já jsem ho prostě vykopnul, tak jak si myslím, že třeba by to mohlo fungovat, ta technika a tak. Je to právě hodně založený na Messengeru, protože on krom toho, že umí ty věci dělat asynchronně, tak on umí ty věci samozřejmě dělat i synchronně a hlavně tam má ten command bus, kde když člověk podle mě chce řešit DDDčko, tak command bus, CQRS, všechny tady ty jako koncepty se jako velmi hodí, nebo aspoň mně se velmi hodí. A tady ten skeleton právě tak jako zaplňuje tu díru, jak všechny ty věci použít dohromady. Takže on je hodně založený na doktríně, pochopitelně, je hodně založený na messengeru, eventech a podobně. A pokud někdo by se chtěl na to jako podívat, jak to třeba jde vyřešit, jak to jde nakonfigurovat všechno, aby to fungovalo, tak tady ten projekt to má vlastně vyřešený. Dokonce by mělo fungovat i, vidíš, tady není demo, ale na examples contribute je i demíčko, kde by to mělo fungovat. A to znamená, tím ověřuju, že to vždycky funguje. A vlastně, no, tam rovnou přidám, když už jsme v tom. Tak, ať to všichni najdou. A není to asi jako na to si k tomu jako sednout a za 5 minut to jako projít. Nicméně jsou tady některé ty věci prostě nastíněné, jak jdou právě vyřešit přes ten command bus, jaká adresářová struktura. A je pak na každém, jestli si z toho něco odnese, nebo jestli to chce použít tak, jak to prostě tady je.
Takže to je něco, na co jsem se teďka docela zaměřoval, protože právě chceme nastavit ve sledování TV nějaký jako jednotný koncept toho, jak to celý používat. Těch projektů tam je hodně a tady to nám právě dává smysl jít tou formou toho command busu, toho messengeru, těch věcí a k tomu se váže jako spousta dalších těch věcí. Já vždycky říkám command bus na ty synchronní věci, message bus na ty asynchronní a event bus na to, abych spojoval nějaký prostě věci, co spolu se nedají spojit jako napřímo. To znamená, nevím, když založím uživatele, tak mu přijde e-mail. No, to znamená nějaká prostě věc, která ukládá věci do databáze a pak něco, co posílá prostě e-mail tomu uživateli. Že všechny ty věci jsou tady jako nastíněné a třeba se to bude někomu hodit. Já jsem to minimálně dělal jako pro sebe a pro nás jako do firmy, aby jsme to měli. Já, jak to slyším, tak tomu dám minimálně třeba ještě nějaký 2-3 měsíce, ať si to sedne a pak bych možná tě poprosil o nějakou jako samostatnou přednášku, jak vlastně tohle to uchopit, protože předpokládám, že přesně tenhle ten repozitář je pro ty lidi, kteří nechtějí číst jako dlouhý teoretický knížky, ale spíš show me your code a vlastně nějakým způsobem jako jít hlouběji, ale určitě k tomu i třeba pro mě, který má rád vlastně takovýto názornější ukazování, hele, řeším tenhle ten problém, potřebuju to udělat touhletou cestou, tak si pojďme říct, co to vlastně ten command bus je, tak na to se těším teda, to se ozvu později. Jo. A teda poslední perlička, když máme ještě 4 minuty do nějakých 30 minut, který jsme si na to vyčlenili, máš tam ještě nějakou z třeba nastínění toho, co nás čeká a nemine třeba do konce roku? Nějaký tajný private package, který teďka je možný ještě ukázat a my ho nevidíme? Jo, private není právě, už ho potřebuji používat, ale jsou tady dva, tak já aspoň tak jako navnadím. A ty jsou úplně jako v zárodku, jo. A já jsem zrecykloval, já jsem hledal název, tak jsem zrecykloval Nelu, doufám, že klukům nevadí. A jeden repozitář se jmenuje Nela a druhý se jmenuje Kernel. Takový to. A oni dělají vlastně docela podobnou věc, každý trošku jinak. Kernel je něco jako nete bootstrap. Já jsem potřeboval malinko začít jinak používat bootstrap, dát tam prostě nějaký věci jako jiné. A hned vám tady trošku ukážu, jenom nic víc tomu popisovat nebudu. Je to vlastně o tom, že jsou tady nějaký věci, jak vlastně sestavit ten kontejner, jak tam přidat Envy, jak tam přidat bla, dalších prostě spoustu jakoby věcí, jak něco nakonfigurovat tak, aby bylo stejný napříč 10 projektama a tak. Takže to je právě, to má dělat ten contribute kernel. Je to inspirace od Symfony. Oni to sice neřeší takhle, ale ten název toho balíčku. A potom právě je jednoduchý vynutit nějaký pravidla v těch projektech, aby byly prostě stejný, stejná adresářová struktura a tak dále a tak dále. Takže to je contribute kernel. A kde je to takový, to udělej si sám, ale funguje to. A Nela je přesný opak. A to je můj oblíbený balíček, protože Nela má jako v sobě všechno už jako na hard koděný, když to zjednoduším. Ona funguje na základě jako konvence nebo struktury toho projektu. Ona prostě vyžaduje, že v config je config neon, že ty složky jsou nějaký wardlock temp a tak dále a tak dále. A když to pak člověk chce používat v svém projektu, tak to použije dost podobně, tady vidíte tu inspiraci, dost vlastně podobně a ono mu to out of box začne všechno fungovat. Nemusí dělat nějaký layouty, nemusí dělat nějaký řešit konfigy, načítání a tak. A já když vám ukážu, jak funguje ten skeleton, jenom abyste si to představili, tak on vlastně v tom skeletonu téměř jako nic není. Tady není spousta věcí, které bych musel řešit. Není tady třeba router. Možná si někdo říká, kde ten router je. No, ono to právě funguje na základě těch konvencí, na základě těch věcí. Jo, je tady právě spousta málo jako souborů, jak to jako vyřešit. Je tady jeden config, ve kterém jsou nějaké jenom základní věci. A všechno ostatní funguje jako out of box, takže když pak potřebuje někdo něco rychlého prostě udělat, tak já šahám po Nele, abych si to tam jako rychle naprototypoval. Takže to je fakt jako o tom, vezmu, jedu. Paráda. A jak je teda udělaný ten router? router, musel bych například, si tady... Aha.
Že tak, přijde tak. Takový ten směr jako třeba Vite nebo Next.js, že vlastně jako taky jako ty úplně máš adresářovou strukturu a tím je daný vlastně jako takový základní jednoduchý router. Tak, hele, router je udělaný úplně tupě. Je to vlastně to, co píšeš standardně v těch projektech, kde to neřešíš. Jasný. A nicméně máš tam prostě form factory, máš tam nějaké jako věci, které prostě potřebuješ ve svých projektech, za mě teda. A hlavně to je by default nakonfigurovaný, takže nemusíš prostě nic jako řešit, vezmeš to a jedeš. A jelikož vlastně to furt nete aplikace, tak kdykoliv, cokoliv můžeš nějakým způsobem jako nahrazovat. Ano, přesně. Tady vlastně, když se podíváme na tu... Tady... Jej, teď jsem se s tom ztratil. Tady. Tady v tom Nela presetu, jak tomu říkám, tak tady je právě nastavený ty adresářová struktura, nastavený nete applications, vlastně to, co píšeš v tom Neonu, jestli se mají chytat ty erory nebo ne. Jo, je tady spousta všech těch věcí, aby se to prostě nastavilo tak, jak si říkám, že bych to jako chtěl. A všechny ty věci jsou tady by default takhle nastavený, strict mode a tak. Je možný, že některé věci postupně už jsou takhle i v nete, ale dřív to tak jako nebylo, takže tady to prostě vynutí nějaké nastavení toho a můžeš to hnedka prostě out of box použít. Jasně. Tak já moc děkuji UTP za takový přehled, co se událo v Contribute balíčcích. Sergi, máš ty nějaký dotaz ještě na Milana, co se týče Contribute? Na věc hříchou si já nespomínám. Tak díky. A já bych měl jeden dotaz úplně trošku z jiného soudku. A to jest, ty jsi tweetoval onehda, možná tomu už bude jako nějaký měsíc zpátky, že na Macu switchuješ z Docker desktop na něco jiného a jsi s tím spokojený. Tak máš ještě 10 minut třeba, že bys nám představil tu technologii a popsal svoje zážitky a pocity po nějakém měsíci a možná i trošku i díl používání? Určitě, určitě. A ta technologie se jmenuje OrbStack a všichni, co jsou na Macu, si myslím, že by na to měli přejít. Protože je to, za mě to je úplně úlet. A ono to je zdarma a prostě je to, přemýšlím, jako jak to popsat, jo? Je to hrozně rychlý. Je to neskutečně rychlý. Je to jako, že když jste dřív pustili Docker Compo, Docker, obecně ten Docker Engine for Mac jako takovou tu aplikaci, tak prostě než se to kolečko tam dotočilo, že jo, to prostě jo, 30 vteřin třeba, tady to pustíš, tak do 5 vteřin to je. A někdy to je tak, že se ani nestihneš jako všimnout, že ten loading tam je. Je to klasicky to nainstaluje se to přes brew. Všem doporučuji, a oni to už tam taky píšou dneska, že je lepší všechno odinstalovat. To znamená Docker, všechny ty věci, co máte s Dockerem spojený, odinstalovat, protože ono to vlastně ten Docker nahrazuje. Ono ho tam možná nějakou formou nějak jako má v sobě, nevím teďka přesně úplně to už, ono to není jako open source, jako ten projekt, nemáte ty zdrojáky, ale stáhnete si jen tu binárku nebo to přes brew. A kvůli tomu, aby si myslím, že ten pricing tam bude jednou a tak, nebo to možná Docker akvizuje, nebo těžko říct, nevím. Ale vy vlastně to nainstalujete a když, já to jsem udělal chybu já na začátku, že já jsem ten Docker měl nainstalovaný, takže já jsem to nainstaloval a celý se to tak nějak jako pomlátilo. Takže jsem pak musel všechno jako odinstalovat, všechno smazat všude a tak a bylo taky složitější. Dneska už to píšou v té dokumentaci, jak to udělat, mají i nějaký migrační nástroj, takže pro ty, co to chtějí použít, buď přes ten migrační tool, nebo všechno smazat a nainstalovat. A pokud od toho chcete jenom to, co měl Docker for Mac, tak si myslím, že stačí nainstalovat, používat a nic jako nemusíte dál dělat. Nicméně, ono to má jako spoustu funkcí, já postupně na ně narážím, já díky Twitteru vždycky narážím na tu funkci, co to má. A umí to jako spoustu věcí. Například, teďka přidali to, že ten obsah toho Docker kontejneru si můžete normálně ve Finderu vlevo, prostě tady. A možná bude nejlepší, mají tady Twitter. Já jen tady ukážu přímo z toho Twitteru, protože tam to vždycky dávají a je to za mě skvělý.
Oni teďka třeba právě, hele, 18.8., jo, dva dny zpátky, fakt čerství, přidali to, že si je možný si otevřít ten image ve Finderu. Jo, za mě jako super. Prostě když něco hledáte, nebo si chcete ten soubor překopírovat, tak ne, docker copy, že jo, můžete si ho za mě jako překopírovat. Já jim tady zaskrolu, abych ty věci, abyste jako viděli, jak vypadají. Třeba teďka zase nedávno přidali to, že vy máte ty kontejnery na doméně local. Vy si můžete prostě rozjet kontejner, nic neřešit a on se vám automaticky vypublikuje na doméně local. Když to je Docker Compose, tak máte víc samozřejmě těch kontejnerů. Takže tady jsou právě vidět. Zase super, nemusíte prostě řešit žádný mapování a tak. Další věc je, že když prostě něco potřebujete, tak je tam takový to velmi jednoduchý klikátko. To je nativní apka prostě, kde vy si můžete vylistovat logy a tak. Nemusíte třeba, řekněme si, ty příkazy všechny pamatovat, chodit do terminálu, někomu prostě je to jednodušší vjet nahoru, kliknout na ten čudlík, prostě vidět všechny ty věci. To je třeba pro mě, to je občas jako jednodušší se na to tak jako podívat, nebo když zjišťuju, co s tím je. A je tam, přemýšlím, jako co dalšího killer feature tam je. Je tam jako spousta za mě jako tady těch věcí. Ale co se ještě mně líbí, když se teda vrátím zpátky, co se ještě mně líbí, a to je ten screenshot tady. Když teda ještě pominu ten Docker jako takovej a všechny ty věci, jaký jsou rychlý mountování, vyřešený už. Já to nastartuju a je to 10 milisekund prostě rozdíl oproti Linuxu. Fakt jako pecka. Tak tady je něco, čemu říkají machines, a to je, abych to správně popsal, je to prostě něco, jak když si ve VirtualBoxu uděláte prostě ten svůj box, tu svoji virtuálku, a pak ji můžete prostě používat. Ona má svoji IP adresu, má svoji porty, řešíte to, prostě klasický VirtualBox. Tak mám pocit, že tohle je něco podobného. Nevím, jak to funguje jako interně, možná to píšou v dokumentaci. Nicméně, už nepotřebujete za mě VirtualBox, který stejně na M1 nefunguje moc. A tohle to funguje dobře. Takže vy jste schopni vyrobit prostě svoji vlastní virtuálku uvnitř Macu. A proč pro mě to je důležitý nebo dobrý, je to, že my ve sledování používáme Ansible na ovládání infrastruktury a tak. A já, aby jsme otestovali role, tak využíváme Vagrant nebo Docker Image, prostě Docker kontejnery a tak. Jo, prostě moc jinak to nejde v té komunitě, ani není moc jako jinakších nástrojů a tak. A když chcete rozjet třeba cluster databázový nebo něco, tak vy vlastně, že jo, tak pokud ten Vagrant používá ten Docker, tak tam jsou ty limitace. Není tam systemd, musíte to obcházet a blablabla, to už taky low level věci. Tohle, na druhou stranu, je super v tom, že vám to založí kompletní virtuální mašinu se vším všudy, třeba na Ubuntu, třeba na Debianu, na čem chcete. A vy to pak přes ten Ansible, a to je jeden z věcí, oni to popisují v té dokumentaci, že se to skvěle hodí a je to tak, přes ten Ansible to pak můžete ovládat a prostě vyrobit si lokálně prostě klaster tří strojů databázových, přes Ansible si to celý nainstalovat, rovnou máte všechny ty porty, všechny tam ty věci vidíte a velmi jako dobře to funguje. Takže vlastně já si tím odstraním další jako tool, který bych musel furt řešit. A lidi, co používají Linux, můžou používat VirtualBox, lidi, co používají Mac, tak tady mají dneska podle mě jako org stack a nemusí prostě ty věci kombinovat. A hlavně to funguje. Fakt ten VirtualBox na M1 teďka nefunguje dobře, natož na M2. A to bych řekl, že jsou takový jako hlavní jako killer feature, který já používám. A celkově je to takový odlehčený. Jo, i ten týpek prostě hrozně rychle na Twitteru prostě reaguje, doplňuje. Já jsem založil ticket, že mi něco nejde a prostě během hodiny mi napsal, jo, díky, tady to jsem nevěděl, protože já používám nějaký aliasy prostě přes opt, blablabla, to je jedno. Jo, to jsem nevěděl, to ještě nefunguje, musíš to použít takhle. Prostě během hodiny mi odpověděl, jak to vyřešit, voilà, fungovalo. A do budoucna psal, že se tady to jako vyřeší, že o tom ví a díky za to. Takže velmi jako rychle reaguje, celý se to tváří velmi odlehčeně a je radost to prostě sledovat. A oni, a jestli vás zajímá ten pricing, jestli říkáte, no jo, tyjo, tak jak to nakonec bude, ten pricing je
To je nic. Já teď nevím, kde to tady je, ale teď nevím, no někde to tady je. Někde to tam měl, se přiznám, nevím teďka, kde to je prostě. Ale měl tam nějaký kick-off pricingu a jestli to bylo do $5 měsíčně, možná dolar, já nevím teďka, nebo něco takového, to je, hele, to je, za to, co to ušetří, nic. Já jsem se bál, aby to nebylo třeba 50 nebo 100, to bych asi zvažoval, jestli to reálně fakt jako si to nechat nebo ne, musel bych se asi přesvědčovat, ale tady s tím pricingem to si myslím, že bude úplně v pohodě. A já jsem dřív používal takzvaný Mutagen, a to fungovalo docela taky dobře, ale byla to taková fakt jako černá magie, hodně konfigurací takový, no vidíte, prostě je to jinak. Nicméně asi Docker si toho je vědom, protože Mutagen už je součástí Dockeru a přesně tu, Mutagen řešil jednu věc a to byla mountování věcí z hosta do kontejneru na Macu a i na Windowsech. Docker, že jo, asi neví jak na to, nebo možná si chce ulehčit tu cestu, tak taky akvizicoval, takže teď už to funguje jako daleko líp. A je otázka podle mě, jestli nakonec i Orbstack nepadne do ruky Dockeru. Nevím. Tak to bylo krásné představení toho, jak jde dneska začít konkurovat velkýmu hráči na trhu tím, že prostě tu věc uděláš pořádně a je radost to používat. Protože ať jako já mám k Dockeru nějaký vztah, tak ještě vlastně ten Mac tomu nepomáhá, tak rád vyzkouším. Tohle to bylo moc hezký reklamní video na Orbstack. Děkuju. Já taky děkuju. Ne, je to fakt super. My přišel k nám novej klučina na, s Goučkem, prostě měl Maca, hrozný problémy, všechno špatný prostě a to. Říkám, hele, použij Orbstack. Jediná chyba byla to, že on se jakoby o tom nevěděl. On to nevěděl, Mac to jako úplně není to všude, není to prostě ve všech návodech, takže on šel tou cestou, jako já, šel tou cestou Mutagenu, tomu úplně rozmrdalo prostě ten Docker, takže prostě všechno špatný. A já jsem mu pak říkal, čo, čau, jak to jde, tak prostě jak s tím válčíš a tak. No, že mě to nejde. Říkám, nainstaluj Orbstack. Hele, všechno smazal, nainstal Orbstack a fakt jako všechno se rozjelo. Takže samý jako pozitiva zatím, musím říct, že jo. Co ty, Sergej, jako takovej kontajnerovej mák? Ty jedeš Docker desktop na Macu? Já jdem Docker desktop, oni se dost zlepšili v poslední době, to, co Felix vravel, tak jak jsem tam ty kontajnery na té velrybke stále motaju, tak nevím, jako posledné dvě verzie se to brutálně zrychlila. Já mám teda M2 a tam mi to prestane robiť tu peknou animáciu asi za 3 sekundy. Teraz tam dokonca pridali nějaký green mode, keď neběží žiadny kontejner, tak Docker sa nejako uspí. Tam na tej ikone pribudne zelený listoček, že to nie je CPUčku a ramku. Takže aj oni si asi uvedomujú priamo to kry, že tie resursy nemusia až tak požierať. Ale neviem, ako to je s tými volumami. Ja PHPčko už dlho nerobím. A toto bola vždy vendor zložka. Bol problém mať ju proste aj na hostovi, aj v kontajneri. Ja som vždy doporučoval ľuďom proste nemountujte vendor. A potom nebudete mať request za 500 milisekúnd, ale zase sa to vráti na tých 20. Či sa to zlepšilo, neviem. U mne jo. Tak to je super počuť. A tak nezapomínejme na ty machines, na ty virtuálky. To je 70% nebo to je pro mě Docker, nebo ta věc, a fakt 30% jsou ten VirtualBox a ty virtuálky a tady to. Takže pokud by někdo to chtěl a řešil, tak myslím si, že by ho to mohlo potěšit. To je škoda, že je to screenshot, já strašně chcem, aby si na ty machines kliknul a ukázal nám, co tam je za tým. Ej, tak možná bychom mohli udělat někdy solo přednášku na Orbstack a já bych si to připravil a proklikal bych to všechno. Paráda, budu se těšit. Tak Milane, já moc děkuju za krásný takový jako přehled toho, co se děje a takovýhle krásný reklamní bloček na Orbstack a těším se někdy v reálném světě na viděnou. Ahoj.
Díky moc, taky ahoj. Čau tě, chalani.